Přátelé, je 18.02, pojďte buď dovnitř nebo ven. Ven, oni jsou, ale tak jsou venku a i když mluví, je neslyším, vás slyším. Aha. Venku, ať si dělají, co chtějí. To já jsem. To jsem celý já. Tak přeji dobrý podvečer, najděte si píseň 631, 631 nám pomoct, pane milý. Zpět ještě jednu teda, aby jsme nepřišli o tvůj zpěv. Pojď do houfu. Tak to si najděte ještě píseň 639. Pošlu zpěvník 639. Hned z rána vzdej díky. Hned z rána vzdej díky, písnice chvál. Dává ti vše, co máš je.
Pomodlíme se. Pane Ježíši Kriste, děkujeme, že už od samého rána tě můžeme chválit za všechno to, co prožíváme. Děkujeme ti za všechno dobré, vidíme v tom tvoji dobrou ruku, která nám dává dobré dary v tomto světě. Ale chceme se učit tě chválit i za starosti a potíže, vždyť je to příležitost k našemu růstu, k prověření a posílení naší víry, k rozpoznání, že ve vší lidské slabosti tvoje ruka není krátká na spasení. A tak tě prosíme, abys nám tuto svoji ruku dával poznávat i tento večer, abychom na příběhu apoštola Pavla a jeho ztroskotání rozpoznávali, že i v našich lidských troskotáních ty jseš na blízku, neopouštíš nás a chceš nás provést tímto světem a dovést až do svého království. Dej nám tedy tuto ruku poznat, abychom ve všech těch svých starostech dobře věděli, že nejsme sami, abychom dobře věděli, že ty sám nás provázíš a především pak, abychom dobře věděli, že ta brána do Božího království je pro každého z nás otevřená a dokud ty nás vedeš, nemůžeme jí minout. Veď nás tedy, Pane, chvála tobě. Amen. Čekají nás skutky 27. kapitola. No ještě můžu něco no, říct. No určitě. No, tak Zuzka byla u Květy a myslela, že Květa se necítí špatně, že si tam zvykla. A takže je dobrá zpráva. Veselá a že... Ten začátek byl špatný, jak jsi řekla. To byl špatný, že ne, tak jak jsi to říkala. Květa se necítí, tak jsem zbyšťala špatně. Cítí se dobře. Lepší je, cítí se dobře. No, ona se dobře cítila, že jo, tady v té Novodvorské, tam se zvykla, tam si zvykla už tady. No, možná, že to bylo taky k něčemu dobrý, že si musela zvyknout. Ale to jako děkujeme za Ježíši, protože po tom strašném období bez návštěv, to je výborná zpráva. No, a možná to k tomu nakonec. No právě, já si tak, 27 předposlední, už. Tak to dobrých zpráv není nikdy dost a tato je obzvlášť dobrá. Tak, skutky 27, čili předposlední kapitola skutků, jak se nám blíží konec června, tak nedělkáři dojíždí. No a to jsme nedávno měli, jak byl týden modliteb v lednu, že jo, tak jsme... Tohle bylo? Já nevím. No, tak jsme měli cestu do Říma s tím ztroskotáním na Maltě. Ztroskotání na Maltě, no tak to no, vydá. To týden modliteb. Tak nás to čeká ještě. Víš, to je tak hrozně dávno, že já už si to nepamatuju. Skutky 27, přečtu celou tu 27. kapitolu ztroskotání na cestě do Říma. Ještě nevíme, že to je na Maltě a je to vlastně předehra k tomu vlastnímu ztroskotání. Je to Pavel a bouře. Ze sumáříčků kralické Bible, aby jsme viděli, co nás čeká. Pavel svatý k Římu nebezpečně se plaviv, potěšoval přítomných, že přihrdle zachování budou, ač lodí potom od vln roztrhána. Tak víme, co nás čeká. Ani. Takže poslouchejme. Skutky 27. A když bylo již usouzeno, abychom my se plavili do Vlach, poručen jest i Pavel a někteří jiní vězňové setníků jménem Juliovi, kterýž byl nad Houfem Augustovým. Tedy všetše na lodi Andrimitenskou, abychom se plavili podle krajiny Asie, pustili jsme se. A byl s námi Aristarchus Macedonský z Tesaloniky. Druhý den pak připlavili jsme se k Sidonu. A tu Julius přívětivě se majeku Pavlovi dopustil mu, aby i dak přátelům u nich měl pohodlí. A berouce se odtud, plavili jsme se podle Cypru, protože byli větrové odporní. A také přeplavivše se přes moře Cilické a Pamfilické, přišli jsme do Myry, města Licického,
a tu našet setník bárku Alexandrinskou, která šmela plouti do Vlach, uvedl nás na ni. A když jsme za mnoho dní znenáhla se plavili a sotva přijeli proti Gnidum, protože vítr nám bránil, i podjeli jsme Krétu podle Salmóny. A sotva i pomíjeti mohše, přijeli jsme na jedno místo, které je slovo pěkný břeh, od kteréhož nedaleko bylo město Lazea. Když pak drahný čas přešel a již bylo nebezpečné plavení, nebo již byl i půst pominul, napomínal Pavel Škajim. Muži, vidím, že s ublížením a s mnohou škodou netoliko nákladu a lodí, ale i životů našich toto plavení bude. Ale setník víc věřil správci lodí a marináři, než tomu, co Pavel pravil. A když nebylo tu příhodného přístavu, kdež by pobyli přes zimu, mnozí tak radili, aby se předce pustili odtud, zda by jak mohli, přijedouci do Fénicen, přes zimu to pobyti na břehu Kréty, kterýž leží k větru nešpornímu a k větru mezi západním a půlnočním vějícímu. A když počal vítr víti odpoledne, za to měli, že se budou umíjenou cestou držeti, ale pustivše se, jeli blízko Kréty. Po neveliké pak chvíli udeřil na ně vítr bouřlivý, půlnoční, který slove Euroklidón. A když lodí zachvácena byla a nemohla odolati větru, pustivše, tak jsme se vezli. A v běhu snešení bivše pod jeden ostrov neveliký, který slove Klauda, sotva jsme mohli obdržeti člun, který zdvihše pomoci užívali, podpásavše bárku a bojíce se, aby neuhodili na místo nebezpečné, spustivše plachtu, tak se plavili. A když bouře vychrová námi velmi zmítala, na zejtří náklad ven metali. A třetí den i to nádobí bárce potřebné svýma rukama vyházeli jsme. A když ani slunce se neukázalo, ani hvězdy za mnoho dní a bouře vždy větší nastávala, již byla všecka naděje o vysvobození našem odjata. A když jsme již byli hladem velmi strápeni, tehdy stoje Pavel uprostřed nich řekl: Měli jste zajisté, o muži, uposlechnout se mne, nehýbati se od Kréty a uvarovati se nebezpečenství tohoto a škody, a i nyní napomínám, abyste dobré mysli byli, neboť nezahyne žádný z vás, kromě bárky samé. Nebo této noci ukázal mi se anděl Boha toho, jehož já jsem a kterémuž sloužím, Řka. Neboj se, Pavle, před císařem máš státi a aj dalť tobě Bůh všecky, kteří se plaví s tebou, protože buďte dobré mysli, muži, neboť věřím Bohu, že se tak stane, jakž jest mi mluveno. Mámeť se pak dostati na nějaký ostrov. A když již byla 14. noc a my se plavili po moři Adriatickém okolo půlnoci, domnívali se plavci, že by se jim okazovala krajina nějaká, kteří spustivše olovnici nalezli hluboko z 20 loktů a odjevše odtud maličko, opět spustili olovnici, nalezli 15 loktů. A bojíce se, aby na místa skalnatá neuhodili spustivše z bárky 4 kotve, žádali, aby den byl. Když pak chtěli marináři utéci z bárky a pustiti člun do moře pod zámyslem, jako by chtěli od předku lodí kotve roztahovati, řekl Pavel setníkovi a žoldnéřům: Nezůstanou-li tito na lodi, vy nebudete moci zachováni býti. Tedy žoldnéři utínali provazy u člunu a pustili jej, aby pryč plynul. A když již dnělo, napomínal Pavel všech, aby pojedli, řka, již jest tomu den 14, dnes 14. den, jakž očekávajíce trváte lační, nic nejedouce, protož prosím vás, abyste pojedli, neboť to k zachování vašeho zdraví slouží, žádného zajisté z vás vlas z hlavy nespadne. To pověděv a vzav chléb, díky vzdával Bohu přede všemi a rozlomiv počal jísti. A tak potěšení by vše všichni pojedli i oni. Bylo nás všech osob na lodi 276. A nasycení by vše pokrmem oblehčovali bárku vysýpajíce pšenici do moře. A když byl den, nemohli země viděti, než okřídlí nějaké znamenali, ano, má břeh, k němuž mysli, kdyby jak mohli přistati z lodí. A vytahše kotvy, pustili se po moři, rozpustivše také provazy pravidl a zdvihše plachtu k větru, táhli se k břehu. Ale když trefili na to místo, kdež se dvoje moře schází, tu se zastavila lodí. A přední konec lodí uvíznutý stál, nehýbaje se,
Zadní pak konec lámal se násilím vlnu. Tedy žoldnéři radili, aby vězně zmordovali, aby jim některý vyplyna neutekl. Ale setník, chtěje zachovati Pavla, nedal toho učiniti i rozkázal těm, kteříž mohli plovati, aby se pustili nejprv a vyplynuli na zem. Jiní pak na pskách a někteří na kusích lodí. A tak se stalo, že všichni zdraví vyšli na zemi. Takže skutky 27. kapitola. Pavel pluje na nějaké lodi. A když jsem vám pošlu obrázek, nejprve ho takhle pošlu, jak vypadá lodička. Já to dělám ještě jináč, ale tady budu mít takhle to dáme. Takže vám můžu takhle loď poslati. Aspoň jak vypadá klasická starověká loď, čili má jednu velkou hlavní plachtu, která zajišťuje rychlost, přední plachtu, která zajišťuje nakláněním směr a vzadu kormidelní vesla, kterýma se dá aspoň maličko manévrovat. Takže na něčem takovémhle se ten Pavel plavil. Ještě se k těm lodím dostaneme. Různá tonáž, od nějakých 80 tun až do, dejme tomu, 1300-1500 tun výtlaku byly ty tehdejší lodě. Začínají na menší lodičce, přelezou na větší. Jakmile bylo rozhodnuto, že pojedeme po moři do Itálie, odevzdali Pavla a některé jiné vězně důstojníkovi, který se jmenoval Julius a byl od císařského praporu. Pisatel opět přechází do prvního čísla množné, do první osoby množného čísla. Takže už tady máme, zdá se, opět tedy Lukáše, který vyplouvá, vypluli jsme, kdo tedy u všech všudy s Pavlem pluje. Je tam pak zmíněn nějaký Aristarchos a spolu s ním tady nejspíš i Lukáš. A my nevíme, proč, jestli jsou také zatčeni jako křesťani, nebo si zaplatili plavenku, aby mohli být s tím Pavlem, netušíme. Ale ty detaily plavby jsou tak podrobné, že svědčí o osobní zkušenosti. Jasně je tam zároveň nějaký literární záměr, to uvidíme, že cílem není jenom archivní popis nějaké plavby, ale svědectví o Pavlovi, svědectví o tom slušném Římanu Juliovi, ten se tam několikrát mihne z císařského praporu. Ale určitě to nepsal člověk, který by si to jen tak jako mohl vycucat z prstu. Už máme dokonce i pokusy o rekonstrukci téhleté plavby, což samozřejmě v případě té bouře je trochu problém, ale nějaké výpočty tady jsou a ta plavba je popsána velmi detailně a velmi přesně, potud tady zatím rozhodně nějaká historická zkušenost je, ale nějak literárně zpracovaná, dramatizovaná nějak tak, aby vyzněl ta základní pointa. Klidný křesťan Pavel a laskavý Říman Julius. Nastoupili jsme loď z Adramiteia, která měla plout do přístavu v provincii Ázie a vypluli jsme. Byl s námi Makedonian Aristarchos z Tesaloniky. Je tady teda nějaká loď, která má svůj domovský přístav na západním pobřeží Malé Ázie, hned naproti ostrovu Lesbos. No a podél pobřeží je klasická trasa, kudy ty lodě křižují sem tam. Cestovat podél pobřeží je bezpečnější. Cestovní lodě pro klasickou, ještě když jak, ale Marušce můžeme, tak. Lodě byly zásadně vzato pouze buď vojenské, tedy válečné, anebo obchodní. Aby byla nějaká loď pro osobní dopravu, to neexistuje. Čili pokud někdo chtěl cestovat na lodi, tak hold vleze na přístav a obcházel jednotlivé kapitány a ptal se, kam plujete a pak začal smlouvat o ceně. Připomnělo mi to, myslím, že Sváťa Krásek, že něco takového taky někde nějak udělal, že prostě přijel do Hamburku do přístavu a tam škemral u těch kapitánů, aby, je prostě vzal, aby ho vzali někam na loď a takhle se s ním potom nějak svezel na lodi. Vzpomíná na tuhletu věc. Čili úplně s tímto způsobem má setník, no, důstojník Julius, má na starost nějaké vězně a jeho úkolem je zajistit jejich dopravu do Říma. No a teďko přijde do přístavu a obchází jednu loď za druhou a má jedinou šanci usmluvat cenu za dopravu a podřídit se té obchodní plavbě. On nemá jakkoliv, jak by mohl ovlivnit tu plavbu dál, nocuje se na palubě, ať už jestli si někdo vezme deku, nebo si tam postaví nějaký přístřešek, to je prostě problém každého cestujícího a každý cestující si musí sám zajistit jídlo, to je taky jeho problém. Čili jenom
tu možnost si na tu loď nalodit. Cestuje od poloviny listopadu do poloviny března se necestuje. Přes zimu je nepříznivé počasí, nevypočítatelné bouře, takže lodní doprava prakticky ustrnula. To je ten okamžik, že chtějí někde přezimovat. Zakotvit a hod, čekat zas na jarní příznivější počasí. Takže nastoupili na nějakou loď s nějakým domovským přístavem a podél pobřeží Izraele plujou nahoru směrem k Turecku, podél Libie, co tam je, Libanon, a k Turecku směrem. Na druhý den jsme přistáli v Sidonu. Julius zacházel s Pavlem laskavě a dovolil mu, aby navštívil své přátele a přijal jejich pohostinství. Takže stále ještě se tak jako plaví podél toho izraelského pobřeží, Týr, Sidon, města na pobřeží. Mají za sebou zhruba 110 kilometrů a ta zmínka Julius zacházel s Pavlem laskavě, dovolil mu, aby navštívil přátele a přijal jejich pohostinství. Pavel je jenom ve vazbě, je odvolán císaře a teprve se to bude vyšetřovat. A my netušíme, jestli to slovo navštívil přátele znamená, že on opravdu v tom Sidonu Pavel nějaký konkrétní přátele měl, nebo prostě šel hledat křesťany. Mně to připomnělo to, co vzpomínal nějaký Mirek Kolmanus, tedyček Kibu ze Zahrádek, protože on vyrůstal v atmosféře církve bratrský a tam se obecně všem starším členům zboru říkalo buď strejčku nebo tetičko. A on byl potom průběžně během té své vojenské služby překládaný v různých posádkách a prostě vždycky našel nejbližší zbor církve bratrské a že jde navštívit strejčka nebo tetičku. A ty důstojníci jako říkali, ty máš všude příbuzný, jak to, že má? Ale vždycky od strejčka nebo od tetičky dostal pozvankový dopis, takže mohlo opustit posádku, že jde opravdu k někomu místnímu, nejde chlastat jenom do hospody. Takže úplně stejně ten Pavel dost možná šel navštívit strýčka, tetičku, prostě navštívit místní křesťanské shromáždění a pro něj to samozřejmě přijmout pohostinství je neskutečná úleva, protože se vyspí nebo minimálně si odpočine, nají se, možná nabere nějaký zásoby jídla, aby na té lodi se nemusel živit jenom kaší a sucharama. A připomínám všem toho příznivé hodnocení toho důstojníka Julia, to je pro Lukáše jako autora té zprávy důležitá informace, že že existuje přátelský vztah mezi pohany a křesťany, že to jde. Jsou v Sidonu a pokračují dál na sever. Odtud jsme vypluli a plavili jsme se chráněni Kyprem, protože vítr vál proti nám. Propluli jsme moře podél Kilikie a Pamfílie a přijeli jsme do Myry v Likii. Tam našel důstojník loď z Alexandrie, která plula do Itálie a nalodil nás na ni. My už dneska umíme křižovat i proti větru, čili do nějakých 30 stupňů se dá jet proti větru, křižování to tenkrát ještě neuměli, takže oni to musí fakt táhnout jenom těsně nějak podle toho pobřeží a když je ho špatný vítr, tak se musí zhoupnout někde jinde a doufat nějaký příznivější vítr, který tam někde chránění Kyprem na ten přívětivější vítr. Narazili do 90 stupňů z boku. To se dá ještě naklonit ta plachta na šikmo, ta přední a nechat se hnát aspoň trošku dopředu. Jenom to, že propuli mořel podle Kilikie, to znamená, že minulý Tarzus Pavel mohl z dálky zamávat na své rodné městečko, které tam někde ve vnitrozemí za břehem bylo. Ale už jedou podél jižního pobřeží Malé Asie, podél dnešního Turecka a přidostávají se do Myry, to už byl velký přístav, důležitý přístav, důležitá křižovatka námořních tras a tam evidentně tato malá loď končila. Důstojník musí jít na břeh a zase obchází přístav a ptá se jednotlivých kapitánů, nejedete někdo do Vlach, tedy do Itálie. Našel tam loď z Alexandrie, tedy egyptskou loď. Egypt byl v té době obilnice Říma, takže pravděpodobně nějaká velká obchodní loď plná zásob obilí. A na tuto loď se zase zaplatí, dohodne cenu, zaplatí a jedou dál. Mnoho dní jsme pluli pomalu a stěží jsme se dostali do míst naproti Knidu, protože nám vítr bránil, pluli jsme kolem Salmony chráněni Krétou. Takže už jsou úplně na jihozápadním cípu Malé Asie. Normálně by se tam dostali za jediný den, už to, že on teď píše, že až za několik dní, mnoho dní tam museli plout, svědčí o tom nepříznivém protivětru, kdy musí vyhledávat nějaké mořské proudy a vhodnější atmosférické podmínky. S obtížemi jsme se plavili podél pobřeží
až jsme dopluli do místa, které jsem jmenoval Dobré přístavy, nedaleko města Lasaja. Protože jsme ztratili mnoho dní a plavba byla nebezpečná, neboť již minul čas postu, Pavel je varoval. Tam mám nějaký náťuk na čas, protože jde evidentně o půst 10. Tišri, čili v půlce září, svátek smíření, židovský svátek smíření. Vidíme nějakého autora orientující se v židovské terminologii a židovském počítání času. Jenže jestliže už je přelom září, října, už začíná zima. Začínají už nepříjemné atmosférické podmínky a Pavel má zkušenosti s námořní plavbou. V 2. Korinským je tam krátká zmínečka, zažil jsem 3 ztroskotání. Evidentně po moři putoval často a tušil, jak je to nebezpečné, takže varuje ty námořníky. Mužové, vidím, že plavba bude nejen spojena s nebezpečím a velkou škodou pro náklad a loď, nýbrž ohrozí i naše životy. Ale důstojník věřil více kormidelníkovi a majiteli lodi, než tomu, co říkal Pavel. Chápeme majitele lodi. Nakoupil obilí v Egyptě a teď ho jede prodat do Říma. Je mu jasný, že před zimou se tam nedostane. Někde přezimovat musí, ale je v jeho vlastním zájmu, dokud dostat se co nejblíž k Itálii, aby se potom dostal co nejdřív do Itálie a jako první začal prodávat, než se zahltí trh komoditou, aby tam byl, aby mohl ještě určovat sám cenu. Takže potud majitel lodi, který nese veškeré riziko, se rozhodl, že chce plout dál. Ten důstojník nemá jak ovlivnit plavbu. Má samozřejmě možnost vystoupit a přezimovat někde v tom přístavu a sám s těmi vojáky, ostatními a se svými vězni, případně hledat nějakou jinou loď. Ale celkem bych chápal i toho důstojníka, který má za úkol dopravit tyhle ty lidi do Itálie, a říká si, teoreticky za nějakých prostě 14 dní bychom tam mohli bejt, proč mám 3 měsíce teďko trčet tady, jenom protože bude zima. A když mu ten majitel lodi řekne, já do toho jdu, kormidelník mu řekne, já do toho jdu, poslouchat nějakýho vězně ve vazbě se sebe zajímavějšíma zkušenostma asi není moc pochopit. Ani že by jakoby řekl, hele, ten Pavel má vlastně pravdu, tak před asi ty 3 měsíce ztratíme a budeme strašit tady. Nehledě na to, že tím je v jeho zájmu minimalizovat možný útěk vězně za ty 3 měsíce, co se s ním má dřít. Protože přístav nebyl vhodný k přezimování, většina se rozhodla plout odtud dále a dostat se, bude-li to možné, do Foiníku a tam zůstat přes zimu. Je to přístav na Krétě, otevřený k jihozápadu a severozápadu. Když začal vát slabý jižní vítr, domnívali se, že mohou provést svůj záměr. Zvedli kotvu a pluli těsně podél Kréty, ale zanedlouho se přihnal z Kréty bouřlivý vítr od severovýchodu, opřel se do lodi tak, že ji nemohli ovládat. Nechali jsme se jí tedy unášet. Tam byl zmíněn název Euroklidon v té kralické češtině. Eurakilon se mu říká spíš dnes. Prudká severovýchodní vichřice, čili ze severu fouká vítr, strhává je na Středozemní moře směrem k Africe. Maltsky se tomu říká gregále, tomuhle tomu větru, a je to nejprudší vítr na Středozemním moři. Lodě s velkými plachtami, když si tam představíte tu vrchní plachtu nahoře, může zvrhnout. Když se opře o tu plachtu, tak to těžiště přehoupne, proto oni stahují tu vrchní plachtu, aby je to nezvrhlo. V oblasti nízkého tlaku nad Libií vzniká až 5 druhů, je naprosto neodhadnutelný, kudy vlastně ty proudy vzduchu, který jdou z Řecka směrem na Středozemní moře a tlačí to dolů na Afriku, který z těch druhů to půjde a kam to člověka tenhle ten vítr dožene. Proto se neplulo v zimě, protože ten vítr byl neodhadnutelný. Euroklidon bychom překládali Euros. Euros je označení pro ten jihovýchodní nebo východní vítr. Klidon je mořská vlna. To má textus receptus, ze kterého překládali kraličtí. Starší rukopisy mají Eurokilon, čili tam už je to Aquilo severní vítr, to je východo-severovýchodní vítr, bychom si tak mohli představit, že to bude podle toho názvu. Když jsme se dostali do závětří ostrůvku, který se jmenoval Kauda, museli jsme vynaložit velké úsilí, abychom vytáhli záchranný člun na palubu. Mají za sebou nějakých 65 km od pěkných přístavů, za pěkného počasí by ten člun, záchranný člun, jenom táhli za lodí a v klidu by pluli dál.
Tady to vypadá, že jim to s tím člunem mlátí a hejbe jim to z lodí, případně ten člun by to mohl narazit na loď a rozbít ho, rozbít záď lodi. Nedokážu si úplně představit, co to muselo být za dřinu, vytáhnout ten záchranný člun, který táhnou za lodi, vytáhnout ho do lodi a umístit ho někam na palubu. A vypadá to, že opravdu ta bouřka hází z lodí všelijak. Lodníci zabezpečili loď tím, že ji převázali. Báli se, aby nenajeli na syrskou mělčinu, tak stáhli plachty a nechali se unášet větrem. Vomotat loď provazama, aby držela pořádně pohromadě. Představme si, ty bárky nebyly kovový, bylo to prostě stlučený prchna vymazaný smolou. To pravděpodobnost nějakého ztroskotání byla, nebo rozpadnutí se té lodi je poměrně veliká. No. Je příznačný, že bylo mnoho obchodních tras po souši a spoustu. To byl problém každého, co si obznal. No, suchary, kaši. I proto se pluje podél břehu, aby mohli v každém přístavu se zastavit a případně doplnit zásoby těch běžných potravin, hlavně pitné vody. Čili i ten chleba, který Pavel lámal, byl právě pro mě nejobyčejnější nějaký suchar. Rozhodně není nic kvašeného, noblesního. A ženy je to na jich. To se bojí, tí syrský mělčiny. Dlouhá, táhla, písčitá mělčina, kde by se zapíchli do písku kilometry od břehu, bez šancí se dostat na břeh a tam si potom vlny tu loď rozmlátí a je nechají se utopit. Takže důvod víc, proč stáhnout tu plachtu a nechat se jako co možná minimálně tímhle tím větrem ze severu hnát dolů na jich nebo někam. Protože jsme byli prudce zmítáni bouří, lodníci druhý den vyhazovali do moře náklad, aby lodi ulehčili. Třetí den vlastníma rukama hodili do moře i lodní výstroj. Potřebují odlehčit loď, aby nenabírali vodu, protože to jsou lodí hází, každý naklonění může nabírat vodu a ve chvíli bude voda v podpalubí, tak sice existovaly nějaký pumpy, kterými se to dalo odčerpávat, ale rozhodně ta loď klesá hloubš a hloubš. A vidíme, jak ten žebříček hodno. Že první radši přijdeme o zisk, vyhodíme náklad, a když je o život, tak i výrobní prostředky. Zachováme aspoň jenom loď, ale nějaký ty těžký lodní lana, nástroje a takovýhle věci hold musí jít pryč. Po mnoho dní se neukázalo ani slunce, ani hvězdy. Prudká bouře nepřestávala a již jsme ztráceli všechnu naději, že se zachráníme. Čili oni netuší naprosto, kde jsou. Jsme ještě dávno před vynálezem kompasu, respektive předtím, než se nám kompas dostane do Evropy. Ta jediná možné určení polohy je právě podle pozice slunce, hvězd. A oni nevědí, že ne je to nějak po Středozemní moři. To, že nakonec skončí u nějakého ostrova, můžou všichni vnímat jako zázrak, protože že v zásadě jedou dobrým směrem. To, že skončí na Maltě, to je úplně úžasný. Je to mohlo píchnout naprosto kamkoliv, protože ten vítr se točí a mohlo je to klidně zpátky. Jo, je to tak. A oni nemohli poznat, jak. Na tom moři nemáte poznat, jestli se tato loď pomalu stáčí nebo nestáčí. Jak by to člověk už všude na té vodní hladině mohl poznat. 8 kilometrů je hranice zakřivení země. Co je za 8 kilometrama, nevidíte. Vidíte jenom tu vodní hladinu. Když už nikdo neměl ani pomyšlení na jídlo, šel Pavel mezi lodníky a řekl jim, měli jste mě poslechnout a neopouštět Krétu, mohli jste si ušetřit tohle nebezpečí a škodu. Ale teď vás vyzývám, abyste nestráceli naději, neboť nikdo z vás nepřijde o život, jenom loď vezme za své. Tohle by byla asi režijně zajímavá scéna, jak by režisér uchopil tuto větu. Jestli má dvě možnosti. První možnost je kiš-kiš, takový to klasický, já jsem vám to říkal. Ale vykladači se snaží, seč mohou vysvětlovat, že Pavel nebyl posměváček, nebyl škodolivý a rozhodně mu šlo o to, aby ty lidi uklidnil a potěšil, což je asi nejsilnější motiv tohohle toho celý 27. kapitoly, že ten Pavel v té době zůstává klidný. On vnímá Boží přítomnost, má tam dokonce zápěti, se k tomu dostaneme to zjevení anděla, čili nechápejme to jako výčitku, ale spíš, hele, jednou jsem měl pravdu, zkuste mi věřit, že ji teď mám zase. Takhle přejně bych se snažil vykládat tenhle ten text. A teď Pavel kdykoliv může, tak okamžitě káže a vysvětluje, pak má co. Dnes v noci ke mně přišel anděl od Boha, kterému patřím, kterému sloužím a řekl mi, neboj se, Pavle, ty se před císaře dostaneš a Bůh ti daroval všechny, kdo jsou s tebou na lodi. Buďte proto dobré mysli. Věřím Bohu, že tomu bude tak, jak mi oznámil. Máme se dostat k nějakému ostrovu.
Tak Pavel uklidňuje, jaká by mohla být ta atmosféra. Několik dní už jedou, nemají ani pomýšlení na jídlo, teď jim Pavel řekne, jo, prostě dobrý, bude to, všichni dobře dopadneme. Uklidňuje je, Bůh mi vás všechny daroval, budete všichni žít, tak oni jsou, dejme tomu, celý natěšený, že teda jako uvidíme, co ten jeho Bůh teda jako udělá. No, furt tam, myslím, v tom houpání, člověk nemá teda chuť ani na jídlo, na nic. Tak. Ale ta věta, že nikdo neměl ani pomyšlení na jídlo, to si dokáže, že jste v tom stresu, bouřce, fyzicky, psychicky. A teď on ten okamžik říká, Bůh vám slibuje, že budete zachráněni. Když jsme byli hnáni po Adriatickém moři 14. noc, kolem půlnoci měli lodníci dojem, že je na blízku nějaká země. 14 dní se furt ještě nic neděje. To je brutální okamžik. Ten Pavel říká, jo, dobře to dopadne, a teď 14 dní furt je to žene někam, někde, něco, nějak, a oni nevidí, jestli se točí do kolečka, jestli spadnou přes okraj konce světa, nebo se rozmlátí někde o skaliska, nebo jestli žere nějaká mořská obluda. Nevidí nic. Po těch 14 dnech nejistoty mají za sebou zhruba 870 kilometrů. Ta doba plavby odpovídá, při těch testech se počítalo, že asi za 13 dní se to dá věc, a že když jako ten vítr je kličko a jsem tam. Lodníci měli dojem, že je na blízku nějaká země. Nejspíš slyšeli příbojové vlny. Slyšíte, jak ty vlny šplouchají, a teď ty vlny šplouchají nějak jinak, naráží vlna o skálu. To je jiný zvuk, námořník pozná. Pochopí, aha, mohli bychom se blížit ke břehu. Spustili olovnici, naměřili hloubku 20 sáhů, protože to žene, kousek dále ji spustili, znovu naměřili 15 sáhů. Tedy měřej 37 metrů, 28 metrů. Je to olovnice, opravdu kus, velký kus olova, který spouštíte do moře, a teď musíte to poznat, že to táhnete, a jestli to brnká od to dno, nebo to nebrnká od to dno. Člověk musí mít cit v ruce, aby rozpoznal, že to už fakt jako drnká, aby věděl, že teď se to lano dotýká dna. Což ovšem znamená, že se blížejí ke břehu, a to by mohl být problém, protože nevidí nic, je noc. Kolem půlnoci měli lodníci dojem, že je na blízku nějaká země. Nejsou hvězdy, není měsíc, bouřka, a jenom tuší, blížíme se k nějakému břehu, někde, nějakému. Báli se, abychom nenajeli na nějaká skaliska. Proto spustili ze zády 4 kotvy, toužebně čekali, až se rozední. Když se lodníci pokoušeli utéci z lodi a spustili záchranný člun na hladinu pod záminkou, že chtějí spustit kotvy také na přídi, řekl Pavel důstojníkovi a vojákům, nezůstanou-li oni na lodi, nemáte ani vy naději na záchranu. Mají tam ten malý pomocný člun, co už ho vytáhli na loď. Jestli ten se používal, když ta loď nemohla, když přístav nebyl kvalitní, tak se používal pro dopravu osob. Tak, jak se to dělá i dneska u velkých zámořských lodí. Ta loď se nemá šanci dostat až úplně do přístavu, tak přijde tam něco menšího, nabere to lidi, jako když vás něco bere k letadlu, autobus, tak tady přesně úplně stejně fungují tyhle ty malé čluny. Čili k tomu by není to nutně jenom záchranný člun, je to ten pomocný člun, bych to spíš nazval, než záchranný. A v tuhle chvíli oni tenhle ten malý pomocný člun chtějí využít opravdu k útěku. Tady se zase jako vykladači dohadují, že by o půlnoci v bouřce k neznámým pobřeží, kde slyší jenom to šplouchání vln o skály, chtěli jako opravdu věc, to je ve hvězdách. Ale možná jsou opravdu už tak zoufalí, že jim to připadá bezpečnější varianta, než zůstávat na lodi. No a Pavlovi je jasný, že to jsou ty jediný lidi, kteří tu loď umějí ovládat. Ono to zase taková švanda není. Vzládat navigaci pomocí té čelní plachty a ještě pomocí těch kormidel vzadu, na to potřebujete sehraný tým lidí, kteří jsou schopní to dělat. Takže nezůstanou-li oni na lodi, nemáte ani vy naději na záchranu, je velmi pragmatické vyjádření. Tu vojáci přesekli lana u člunu a nechali ho uplavat. To už je zase docela přepísklá reakce. Tady můžeme uvažovat nějaké jako panice a hrůze. Jo, všichni to umřeme, hoďte tu loď, ta loď bude chybět. Ta by se ještě hodně hodila. Ale co se dá dělat? Než se začalo rozednívat, vybízel Pavel všechny, aby pojedli. Pravil, už 14 dní čekáte na záchranu, nic nejíte, jste ohladu. Proto vás vyvízím, abyste pojedli. Je to potřebí k vaší záchraně. Nikdo z vás nepřijde ani o vlast na hlavě.
Když to řekl, vzal chléb, vzal především díky Bohu, lámal jej a začal jíst. A všichni nabyli dobré mysli a přijali pokrm. Bylo nás na lodi celkem 276. Ten poklidný, modlící se křesťan jako zdroj klidu pro ostatní. To, že láme chleba, je naprosto sekulární pojem, my bychom řekli jako krájí chleba, ale je zatím to proznění večeřo páňové tam někde je a myslím si, že čtenář ho tam má trošku slyšet, že to, že když láme chleba, tak ho láme s díku vzdáním, je to nějaký si modlitevní okamžik. A když oni vidějí toho Pavla, jak se ho chceme najíst, ne? Tak co bychom blbli, že jo? 14 dní tady plašíme. Jo, myslím si, že psychologie je mocná čarodějka a že to bylo přesně to, co ty lidi v tu chvíli potřebovali, toho jednoho klidného modlícího se křesťana, který uklidní zbývajících 275 vyplašených lidí, kteří nevědí, co bude. A jestli si možná nějaký motiv zapamatovat z tohohle příběhu, tak ten Pavlův klid a Pavlova jistota, že on se před císaře dostane, to je hezká věc. A tak se najedli a vyhazovali obilí do moře, aby lodi odlehčili. No protože nemají ten záchranný člun, oni si už nemůžou lajstnout, nechat tady kotvy a i když uvidí tamhle břeh, tak na tom člunu to odpendlovat sem a tam. To je blbě. Čili oni hold i ty nejposlednější zásoby, které na lodi jsou, musí vyházet, aby se to zvedlo co možná nahoru a oni se dostali co nejblíž ke břehu. Když však nastal den, nemohli poznat, která země je před nimi. Viděli jen nějaký záliv s plochým pobřežím. Rozhodli se, že u něho z lodí přistanou, bude-li to možné. Odsekli kotvy, nechali je v moři, zároveň rozvázali provazy u kormidel. Pak nastavili přední plachtu větru a udržovali loď ve směru ke břehu. Najeli však na mělčinu a uvízli z lodí. Příď se zabořila, nemohla se pohnout a záď se bortila pod náporem vlnobití. Čili je to plochý pobřeží. To je naděje, že to nebudou skály, že se nerozmlátí o skalisko a ty vlny pak nerozmlátí ty lidi o to skalisko, až se budou snažit dostat na břeh. Odsekli kotvy a nechali je v moři. Rozumím, zase odlehčení, zase je to nějaký kus železa nebo kameny, velký balvany, aby ta loď se zvedla ještě co oni. Rozvázali provazy, to máme tyhle zadní kormidla, které byly přivázány pevně provazama, aby drželi přesně směr. Rozvážeme provazy, aby jsme mohli manévrovat z lodí a zkoušet najít co možná nejblíž ke břehu a řídit tu loď ručně. Nasměrovat plachtu přední po větru, čili zvednout nahoru a nechat se hnát co možná nejrychlejš směrem ke břehu, aby se dostali co nejblíž. Ovšem, když se ta loď zapíchne do písku, tak najednou je zaražená a vlny tady naráží na zadek, ničej to, ty lidi nebyli pevní. Byli staveni na to, aby když to s tou lodí hodí vlna, tak ta loď poslušně se posune ve směru té vlny a ten náraz se rozloží. A když ta loď je zapíchlá písku a nehejbe se, tak v tu chvíli ty vlny, které jdou zezadu, devastují zadek lodi a ta loď se začne poměrně záhy rozpadat. Vojáci chtěli vězně zabít, aby některý neutekl až doplave na břeh. Ručili za ně. Pokud vězeň uteče, tak hlídač čeká trest toho vězně. Tak, blbej den. Takže spíš se dá odvysvětlit, že jsme ho podřízli a on... Ale Pavel není vězeň. Pavel je ve vyšetřovací vazbě. Nehledě na to, že i ta formulace důstojník chtěl zachránit Pavla. Nevíme motivaci, proč to chtěl udělat, ale vypadá to, že si ho oblíbil. A nevidí důvod, proč by měl řešit tu situaci tímto způsobem. A proto jim v jejich úmyslu zabránil, dal rozkaz, aby ti, kdo umějí plavat, první skočili do vody a plavali k zemi, ostatní, aby se zachránili na prknek nebo troskách lodi a všichni se dostali na břeh živi a zdrávi. Schopnost plavat byla tehdy poměrně vzácná, ale loď se jim rozpadá pod nohama, takže se brát kus prkna a kopat nohama, to by nějakým způsobem snad zvládli. My tedy víme, že přistáli na Maltě, respektive ostrov svatého Pavla a záliv svatého Pavla je takový malinký neobydlený ostrůvek z korálového vápence nedaleko severovýchodního pobřeží Malty, ale patří k republice Malta. Ten samotný ostrůvek, když je vysoký příliv, je rozdělený do dvou ostrovů mělkou ší, takže to mělké pobřeží tam opravdu je, kterým se dá plout až relativně blízko a pak se vám to zapíchne teda do toho písku. Historka tohoto ostrůvku, zajímavá, z roku 1576 byl nějaký kapitán Marco di Maria pronásledován podél pobřeží Malty berberskými korzáry
A přesně tam byl tenhle ten úzký kanál mezi těmi dvěmi ostrůvky a on to prostě zkusil tam projet a vzal to pěkně středem, takže projel a za ním jeli ty piráti a ty se zapíchli přesně do písku a tak se tam potom k ním mohli vrátit a všechny ty piráti zajali. Takže na památku tohleto činu templářský velmistr, v té době Malta pal tři templářům, věnoval tyhle ostrovy svatého Pavla rodině kapitána, kapitán se jmenoval Salamone, takže se to malcky říká Selmunet těmhletěm ostrůvkům a od roku 1844 je tam socha apoštola Pavla. Tak, tak to máme dnešní ztroskotání. 1844. No. Od přistání Pavla je to dlouho, no. Tak prej ta, někde jsem našel, že tam byla i nějaká kaplička či co a že to pak všechno vzalo za svý. Papež se tam nějak jednou myhnul, myslím 2015. No. Vrátím, ať vidíme, kdo nás sleduje. No je to spousta faktografických údajů, ale plujou podél pobřeží Izraele, nahoru podél Turecka, no a pak prostě tam někde kličkujou, až se dostanou až skoro pod Itálii na tu Maltu. Tak, můžeme dát píseň a kolik je hodin. Jo, máme si času spoustu. Takže jim to asi pak trvalo chvíli, že před nějakou normální... No, tak... Zaprvé by umíme jinové, novější techniky plavby z lodí, to křižování proti větru, už máme nějaké techniky, jak to dělat. A navíc ještě teda samozřejmě jsme asi měli nějaký motor nebo nic takového. Čímž by pluli by rovně, plus ty lodě mají asi i zajímavější tvar, aerodynamičtější, takže i tam bych spolehal na to, že ta loď třeba krajkovová líp projede. Užil si. Tak nechám. 618, ještě najděte si píseň 618, modré nebe, slunce, zás. Není byli 14 dní bez sluníčka, tak si dáme pěkné modré nebe a sluneční zář. 618. Bude sluníčka až kam. Patří díky.
jsem si v rámci bouřek vzpomněl na jeden tábor, kde jsme zažili tornádo. Poprvé a naposledy v životě, kdy nad rybníkem se opravdu objevil vír a začalo to tahat tu vodu nahoru do vzduchu. A samozřejmě nešlo odolat té možnosti, tak se okamžitě vzala lodička, pramička, těžká dřevěná pramička a chlapci z os spádlovali, aby se dostali k tomu tornádu co nejblíž. A tu pramici, kterou jsme normálně nosili nějakých 4 až 6 lidech, jenom tak jako zapíchli špičku do toho víru a ta lodička udělala pium, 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 plumc. A to je si... Plná lidí, táta, jo. Tak. A to bylo právě jako na rozdíl od toho apoštola Pavla, jsme nebyli tak svorní. My jsme se rozdělili v podstatě přesně na ženskou a mužskou část. To byl problém. Kdy muži chtěli jet za... No, všechny ženy byly na břehu a všichni muži toužili se dostat do středu tornáda. Protože... Já byl na břehu, jsem fotil. Tak by někde spala. Aha. Mě by zajímala ta síla, jestli cítili tu odstředivost. Jo, první, co byly kapičky vody, který ten vzdušný vír házel poměrně daleko. To bylo první, co je vohodilo, a pak teda prostě opravdu ten vítr roztočil tu loď. Vtáhnul si ji dovnitř, jako trichtejř. A loď se postavila na zadek a šla dolů. A oni teda vypadli do vody a... No a nic, prostě to bylo v zásadě slaboučký tornádo, ale... Rozhodně to nemělo šanci je to zvednout do vzduchu, tak silný to nebylo, ale tu vodu to už vytáhlo. Jo. Jinak ten příběh pánův je úžasně povzbuzující, že jeden člověk může nasměrovat tolik lidí k dobrému. Bohužel taky jeden člověk může nasměrovat ke zlému. Ale toto jako si pamatovat, že nikdy není pozdě, aby člověk jako se snažil ty ostatní uklidnit, dát jim naději a tak jako nerezignovat. No. No tak samozřejmě, to je jako základ, ale pochopitelně pro ty, co to slyšeli, to muselo připadat úplně cáklý, že prostě si je tak jist, jo, což... A zjevně si byl jist, ono asi se to pozná, kdyby to hrál. Ne. Ale žádný tam nikdo nejste. To nevíme, jakkoliv historičně, nehistoričně, ale v rámci toho děje, no. Když on vystupoval strašně klidně, tak on se to i přenašel. Já se myslím, že to právě přenašel. Že taky by mu šlo o život, jo. A když vystupoval klidně, tak mohl ty lidi inspirovat. Bratřek Hradši, můžu mít jedno přání? Přání, jsem s přáním. Tak, já bych vás chtěla poprosit, já mám dneska narozeniny. Kolik? 25? 11. 8 a 3. Jo tak, hezké. A když takhle, jestli byste vybral jednu písničku, že byste mě zaspívali písničku. Jo! Určitě jo, tak nějakou, jaká může být narozeninová píseň? Tu ve zpěvníku, nebo? Nemůžeš si Maruška vybrat. Zdraví. Já nevím. Dej nám moudrost, odvahu. Mě napadlo, když stáří přichází, ale... Já bych myslela, že si vyberu toho Luďka Reinharta, ale on tady není. Někdo mě drží za ruku. Tak tu dáme, někdo mě... To třeba, aby jsme nespívali Vánoce přicházejí, veď. To by... No, mě přijdou. To dáme z hlavy, někdo mě. A já jít, já to chtěl aspoň jeden zpěvník. A je to jedno. A tluby, ta je dobrá. Nech nás Maruško vyniknou. Maruška je úzí. A to mi se rád je. Jo, mám jít tlub. Tak.
Tak, někdo mě vede za ruku, je dobrá. Někdo mě vede. No určitě. A my taky. A my taky, ano. Vy všichni, Marušku. Marušku, já mám, měla jsem babičku, kterou jsem moc a moc měla ráda. Byla to maminka mé taky. Měla jsem babičku, kterou jsem moc milovala. Ona byla nesmírně hodná a laskavá. A byla to maminka mého tatínka a ta se narodila dneska před 120 lety. 17. června, co dobře počítalo, moje babička se narodila v roce 1900. Měla španělskou chřipku v 18 letech a protože jí bylo tak zle, že nemohla užívat léky, který tam místní felčar dával, tak to jediná přežila. A moje babička umřela v roce 1996, 96 letech doma u nás. A narodila se 17. června 1900. Tak to tě ještě čeká Marušku hodně let. Na dnešek jsem měla pozvání, říkala jsem si, co se děje, co se zbývaly práce, mě volali, že pro mě přijede řidič auto a že tam musím přijít, že se tam něco řeší. Řidič mě odveze do práce a tam byla sešlo. Jo, krásný. Tam se mnou, včetně pana ředitele, dostala se dárečky, dostala se pozdravení, všech, tak jsem si říkala, snad i po tyhle stránce jsem nikomu neublížila, tak nějaký, no tak jsem měla odpoledne, pak mě zase zvolil k domů, mám tam kytiček, tak jo. Ty jsi říkala, Maruško, domů dětí a mládeže tady u Hospitova v Hovice. Nebo pořád ve školství. Marušku, jak jsi začala, že jsi dostala pozvání, tak jsem si myslela, že ti přišlo od dětského na 83 letou projektu. No, ještě znáte píseň, ještě mě napadla tato jedna. Děkujem ti, pane Bože, že nás máš tak rád, že jsme mohli dneska ráno zdraví vstát. Děkujem ti, pane Bože,
vám. Děkujem ti, Pane Bože, za ten dnešní den. Dej, ať tebe každý chválí v srdci svém. Tak, pomodlíme se ještě. Pane Ježíši Kriste, děkujeme ti za Marušku, za to, že tady s námi teď může být, za to, že jí zachováváš v tělesné síly tak, aby mohla přicházet do shromáždění tvého lidu. Prosíme tě, chraň a žehnej ji i po další roky, aby dál mohla přicházet. Dávej jí dobrou mysl a podávej jí do cesty samé dobré lidi, aby mohla prožívat i tyhle ty dny, týdny, roky, které má ještě před sebou, v radosti a pokoji. Ty sám putí pak stále na blízku a stále ji chraň a opečovávej. Amen. Amen. Tak já vám děkuji. Za málo. Ona Maruška se nezdá, ale ona propašovává bránický sbor osobitým způsobem. Osobitým způsobem, to jsou kendy. Takže dokonce až tak, že dva pánové bratři by strašně rádi s námi na zborovku. Já, to jsou věci. Ale už jsou jako náhradníci. Ale to je dobrý. To je moje profese. Špionáž. Tak jim tam takhle můžeme ještě poslat dnešní biblickou. Jestli tam Marušce tam tak něco pošlete, ať. Mám tady ještě tak počítači, můžu to vytisknout, znova není problém, a šlo to mailem, takže. Tady je tam i obrázek lodičky nahoře. Lodička. Abyste měli ko. Takhle tam dáme lodičku takhle. A oni teda vlastně tam neměli se kapitovat. Ne. Jak chodili na zápost? Přes palubu. To odtamtud platí heslo ženská na palubu. Kdo nemůže čurat přes palubu, nepatří na loď. Aha. A ono se jenom nečurá. A muž přes palubu. Tak... No, musí se snažit. To už je pak jedno. Už je ženský nebo uchal. Já jsem takhle slyšela, jako se moc asi nehodí, no? Vyprávění jedné kolegyně z práce, která s nějakou partou se domluvili a pluli na jachtě. No a pak přišel i tenhle okamžik, že? No. Tak se zeptala, kam má jít. Oni řekli, já skočí do vody, že? Takže to byl první problém. No a dobře, tak skočila, a pak byl druhý problém to vykonat. A pak byl ještě třetí problém. Se dostat. Ne, ono to vypluje nahoru. No. Tak to je, tak jakož. No. Na tom moři se to ztratí. No, tak není to úplně tak, protože ty jachty třeba zaparkujou v nějakém zakotvi. V nějakém takovém menším zálivu, že jo, a je tam třeba 10 těch jacht, každá jo. 15-20 metrů, jo. No a právě, když si jde někdo zaplavat, tak jako... Pozor na to. Tak už radši nechcete plavat. A nepočítejte, kolik je... Ne, se mají záchodky ty... No. Ale to stejně vyplave. Metr na to. No, a prostě člověk je překvapený. Když si nechcete zaplavat, tak... Tohle mají vyřešeno kosmonauti, tam to skoří v atmosféře. Takže čas od času se může stát, když vidíte, jak padá hvězda. Tak to vůbec není hvězda, ale to, co vám připadá jako meteorit. Tak je. Ne, když to skoří. No skoří, ano, teď meteorit je něco, co skoří v atmosféře. A moč mají recyklovat. Je to v pytlíkách, to všechno jde pryč, no. Jak to dělají, to je složitější věc. Jak vykonat ve stavu bez tíže jít na záchod, je problém, když tam není gravitace. Na to mají prostory, které rotují, aby tam byla umělá gravitace vytvořena. Máme
Dobrý téma. Jo? Ale tak jenom si představte, že na té lodi je 280 lidí. No, tak 280 lidí musí jít ráno na záchod. No, to lepší nejde, ale rádi, že to máme boře. Tak. Pavel byl svobodný z celý bátník. Ne, já nemyslím takhle, jako nebyl tenkrát ještě jako on. Je takhle, jo, co do trestního práva. On se odvolal k císaři, čili byl obžalovaný, ale ne odsouzený ještě. Neproběhl soud, čili byl ve vyšetřovací vazbě dnešním jazykem. No, čili on nesměl zdrhnout. Nesměl zdrhnout, to ano, to by projevil svoji vinu a asi už by se nic dalšího neřešilo, ale už ho zase nikdo jiný nesměl soudit. Odvolal se k císaři, čili bylo by jeho zájmu se tam dostat. Vytisknul. No, jako mám to v počítači hned vedle, velmi snadno to proženu tiskárnou, to je jednoduché. Že vlastně nevíme, co s ní je. Tak já to zkusím nějak velice jemně jí napsat, že to sice chápu, ale teda jako, kde je... Ano, ano, aby... No. Jo, ještě zdraví vás Milada. Ona má holtra a má prostě problémy veliký. Má prostě strašně nízký tlak. No a tak se uvidí, co vůbec ní budou dělat. Jasně. Tak děkujem za pozdrav. Ještě jednou. A pošmistr vás z Kunžaku vás pozdraví. Pošmistr vás z Kunžaku, kdo roznáší v Kunžaku poštu? Prokešová. Jo, to jsme učili asi děti. No. Jo, to děkujem. Tak to... Vidíte, jak je ta země naše... Svět je malý. No, tak oni znají tam blízkou farbu, že jo. Jasně. Tak, hele, dáme ještě na dobrou noc. Najděte si ještě píseň 644. Skončil den a přijde noc. Ať si dáme ještě jednu večerní, ještě jednu Luďko Rejchrtovku. Ještě společně modlitbu Páně. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny,
jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť Tvé jest království i moc i sláva na věky. Amen. Dobrou noc. Dobrou noc.